Hezký, krásný den, je tady opět ta nejlepší počítačová show, týden živě. Dnes opět Honza Sedlák a Kuba Čížek. Dobrý den. To jsme se pěkně trefili, ale začneme dneska z vesela, protože nás teď na Twitteru pobavil takový skvělý vtip. Tak povídej. Řekneš ho ty nebo já? Ne, povídej ty. Víte, co to je 8 trilobitů? Jeden trilobite. To je tak trapný a výborný. Tak jo. Dobré, tak jo, začínáme, dnes bude takové futurevý trošku, protože si bojíme něco Windows 8, nebo Windows Next, Windows Phone 7 a máme tam i nějaký předpovědi Ciska a další věci. Jdeme na to. Na MSDN blogu se objevil zápisek jednoho zaměstnance, předního vývojového zaměstnance, který byl okamžitě stáhnut, ten příspěvek, a psalo se tam o tom, že Windows 8, teď je kódový označení Windows Next, by měly být diametrálně odlišným systémem od toho, jak hodná známe operační systém dneska, jak známe Windows dneska. Víc tam toho řečeno nebylo, snad jen, že to na tom opět pracuje tým Steve'a Sinovského, klasika. A už dříve roadmapa ukázala, že by Windows 8 právě mohli přijít už v roce 2011 nebo 2012. To já jsem právě strašně zvědavý, protože dneska máme rok 2010, 2011 je tady příští rok, že by do té doby chtěl Microsoft zvládnout, jak si připravit zcela něco nového, přepracovaného. Mm-hmm. Ke všemu mně se nezdá ani ten rok 2011. Já jsem strašně zvědavý, jestli tady ty rumory, ty spekulace skutečně za ten rok objeví, nebo jestli budou teda správné, nebo přesně jestli tak, se dovíme, to je že to je nějaký otázka. Nesmysl. No. Samozřejmě to jádro víceméně by asi mohlo zůstat to stejný. Tady jde fakt o to, jestli teď chce Microsoft udělat úplně něco jiného, jako jak tam bylo uvedeno. Ano. A pokud to odstranili, tak to znamená, že buď prokecl něco, co nemá, nebo mlel naprosto z cesty ten člověk. No, bude to zajímavý. To je jedno, ale bude zajímavý to, co teda z toho chcou udělat. Já jsem strašně zadavej otázka, co to vlastně znamenalo, možná jsme si tu větičku nebo těch pár větiček špatně přeložili, možná, že všichni hledali tu senzaci, tak v tom zápisku všichni hledali něco skutečně novýho a přelomového, ale mně se nezdá, že by Microsoft po 20 letech nebo po 15 letech něco tak dramaticky proměňoval, protože samozřejmě sedmičky, listy, to znamená systémy s Windows Aero jsou jiné než XPčka 95, no, ale ano. To uživatelský rozhraní je víceméně stejný, ten základ. Mm-hmm. Protože i pro uživatele, pro běžné domácí uživatele by byl asi docela velký šok, kdyby v tom počítači objevili něco nového. Na druhou stranu pravdu. Tady máme dotykové monitory, multitouch, to všechno dneska sedmičky umí. Ano, ano, to máš samozřejmě pravdu, nicméně v tom zápisku se právě psalo to, že to opravdu změní způsob, jakým lidé s pojitým počítačem teď pracují. Že to opravdu změní to, co znáš dneska, start menu, křížek v rohu tak a tak dále. Tak aniž bych chtěl být jízlivý, to už tady říkali mnozí, že říkali, předvedou něco úplně úžasného a pak najednou člověk zjistil, že to něco nového, úžasného, je jenom jiná barva tlačítka. Ale přesně já samozřejmě tak, budu držet palce, ať něco nového je, ať se toho dočkáme. Jinak máš samozřejmě pravdu, Windows 7 jsou připraveným systémem pro nějakou blízkou budoucnost, určitě delší než 2011, protože opravdu na těch touch monitorech nebo tabletech to prostě funguje. Nevím, proč by se to teď mělo měnit. No, jako, a tady jde, mě šlo ani ne tak o to, jestli se to stihne změnit nebo cokoliv, ale jak by takový operační systém budoucnosti měl vypadat. No. Máme tady samozřejmě Chrome OS, který bude cucat data z netu, cloudový systém, ale to pořád je to samé ovládání, akorát na tom pozadí je něco jiného. Teď jde o ten interface, jako nějaký minority report, takový to kliše. Možná stejně, jak se změnily klasické telefony, ty staré tlačítkové na ty dotykové a zcela se proměnilo jejich uživatelské rozhraní, možná se něčeho takového dočkáme i na velkém počítači. Každopádně tady tento článek vzbudil velké reakce i čtenářů. Ta diskuze se roztáhla a ty si některé z těch odpovědí. Já jsem vybral něco, protože se to tam pak tradičně strhlo v takovou diskuzi. Jasně. Ale je tady jeden takový dotaz, který asi zodpovíme rychle, ale je takový zajímavý, že by bylo báječné, kdyby se v Microsoftu přeorientovali na Unixové jádro, podobně jako to udělali v Appleu, a že by z toho mohl vzniknout kvalitní operační systém.
Pravda, tak Apple se ale přeorientoval už před nějakými skoro 30 lety, pak když se nemýlím, takže nemyslím si, že by to, na čem stojí Microsoft a všechny jeho projekty, dneska díky Minvinu, vlastně to jádro je společné jak pro desktop, tak pro server, pak tady máme ještě vlastně embedované Windowsy. Ano, Microsoft sice s open source a tak dále, s Unixem experimentuje, má na to vlastní týmy, ale určitě ne v této oblasti, o to tady fakt nejde. Nicméně, k tomu mě napadla ještě taková paralela, to jsem taky objevil někde v diskuzích, Next se jmenoval vlastně operační systém Steve'a Jobse, ano. Když odešel z Apple poprvé, takže... Tak možná se dočkáme něčeho takového. Třeba. Jinak jsou tady takový bodíky, plně vektorové 3D uživatelské rozhraní. No, ano, tak to proč ne? No. Ostatně dneska a Windows Aero je vlastně Direct 3D, přesně čili tak. Není problém. Univerzální rozhraní aktualizace na instalovaných aplikací, což zní logicky, je to takový ten Linuxový a App Storeový přístup. Je to možný, protože Microsoft už Marketplace má, tohle je možná docela dobrá poznámka. Já si poznámka. Myslím, že tady toho se určitě jednou dočkáme, tady té centralizace instalací. Plně opravitelné rozhraní systému. Když jsme dělali v prosinci, nebo v listopadu, už to přesně nepamatuju, rozhovor s šéfem vývojářů, tak jeho odpovědí na toto zněla zhruba v tom smyslu, že lidé chtějí nějaký ten základní systém. Oni si ho pak mohou upravit svého, ale tak. Nemyslím si, že toto by měla být přímo ta strategie Microsoftu. A ještě třeba Lukáš Navrátil v diskuzi psal, že si myslí, že by se Microsoft mohl z Windowsa posunout tam, kam právě směřuje Chrome OS, že tam bude napojení hlavně na ten internet, že roli bude hrát internet. Ano, to je asi sice jako docela logický. Ale zase známe názory Microsoftu, že jo. Ano, webové služby jsou fajn, ale je třeba mít ten silný softwarový základ a dnešní sítě na to ještě nejsou připravené. Ano. No dobře, ty máš ještě takový doplňující otázku, ti koukám, nebo otázku. Ano, informaci. Samozřejmě Windows 8 a ty spekulace okolo nich, to zajímá každého nás také. A jelikož připravujeme rozhovor s šéfem vývoje českého Microsoftu Jiřím Krapetkou, tak jsme se ho samozřejmě také zeptali, co je na tom pravdy. Uvidíme, co nám odpoví. Ano, a vy se to samozřejmě dočtete na živě.cz. No, u Microsoftu ještě zůstaneme, protože tento týden proběhl mobilní veletrh nebo kongres v Barceloně, kde Steve Ballmer představil Windows Phone 7 Series, což je prostě Windows Mobile 7, tam, kde měl být před 2 lety, když začínal iPhone, nebo když začínal iPhone zhruba tak. No. Ano, co víme, v tuto chvíli bylo představeno velmi rámcově uživatelské rozhraní. Ano. Nějaké té krabičky skutečné bychom se měli dočkat až na vánočním trhu. Až na Vánoce, ano. No a pro vývojáře, to znamená, jak ten systém bude fungovat, co všechno bude umět, co nabídne, bychom se tedy měli dozvědět na Las Vegaském Mixu, tradiční konferenci, která se koná v březnu. V březnu, ano. Do té doby se bude spekulovat o té věčné otázce, bude tam multitasking, jak ten multitasking bude vypadat, bude vypadat třeba jako na Androidu, nebo jako na Steamu. Přesně. Tady Ballmer a jeho tam soukmenovci ukázali víceméně jen to, že opravdu na něčem pracují, že to opravdu nebude nějaká nastavovaná kaše na 15 let starém základu Windows CE. Takže v tomhle směru mě se to strašně líbí. Neříkám, jestli se mně to líbí vizuálně, ale mně se vůbec líbí to, že Microsoft se konečně odhodlal k tomu obrovskému kroku. On nepředehnal konkurenci, ale on ji dohnal. No, to si teď můžeme říkat. Já jsem třeba zajímavý názor někde na Twitteru taky, myslím, Daniel Dočekal to říkal. Microsoft jako první modely začne prodávat na Vánoce. To už bude iPhone OS 4.0, to už bude Android 3.0 a Microsoft zase bude 100 let za opicema. Ale tak určitě bude za opicema, ale nemyslím si, že 100 let. To byl doposud. Teď už bude třeba rok za opicema, ale to je... Jo, musíš to brát prostě v tom měřítku, jak to tady bylo zhruba teď, jo? Jasně. Jak to tady fungovalo? Byl tady iPhone, byl tady Android a byl tady Windows Mobile 6.0, 6.1, teď 6.5, víceméně kosmetické úpravy. Takže v tomto smyslu je to prostě bomba. To, že za rok zase bude někde vzadu, to je teď vedlejší. Jo, mě prostě fascinuje to, že konečně se tam něco stalo a něco se bude dít. Mě fascinuje, ale ne v dobrým slova smyslu, to, jak Microsoft opravdu není už dlouho technologický inovátor. Víš to, on, proč nepřišel s iPhonem? Proč?
proč neměl marketplace jako App Store, to, co tam má teď, proč to neměl už je pravda, to samý se Zunem a tak dále. Je pravda, proč? Že pak, když by proč to byla dohání? Malá okrajová firma někde ze Švédska, z Ruska, tak se nedivím, ale je to softwarový developer, nejbohatší softwarová firma na světě, firma, která může mít to know-how, může mít ty peníze, ona si může zaplatit jakéhokoliv designéra, jakéhokoliv programátora, ale ku podivu ti další, ti druzí zatím mají navrch. Je to zajímavá Přesně otázka tak. Do diskuze. Můžete si přečíst článek, který jsem psal, proč by měl Steve Ballmer odejít z Microsoftu, tam všecko toto zmiňuji. Samozřejmě tam není ta oponentura, dá se toto obhájit, samozřejmě nikde není psaný, že Microsoft musí vynalézt všecko. Přesně tak. Samozřejmě, ale pak tady je takový to, že všechno dohání. Všude všechno dohání, na nic nepřijde jako první. Na druhou stranu je to Microsoft, takže víceméně všichni se shodují na tom, že on ten svůj produkt tentokrát už dokáže prodat. Protože víceméně on má zkušenosti s kapesními zařízení, má svůj Zune HD případě, ano. A v tomto případě Zune HD jako aplikace pro přehrávání multimédií bude právě základem Windows ano. Phone 7. Samozřejmě bude mít výhodu, obrovskou výhodu v tom, že to nebude vázaný tak jako iPhone, co se týče nějakých prodejí a tak dále na operátora, když partnery mít bude. No ale hlavně bude mít hromadu jako dodavatelů hardwareu, což je skvělý v tom, že si tam vybrá většinou opravdu každý. Ano, a tentokrát se zdá, že bude tady konečně jednotné uživatelské rozhraní. Ano, žádné HTC na Přesně stavbě, tak. Takže ne, jak do posud, že každý super. Výrobce mobilů si ten Windows Mobile musel přebarvit, musel. Aby dobře fungovalo vlastně s kapacitním displejem například. Tentokrát už to nebude třeba. Doufám. Takže ano, éra geekovských telefonů pomalu mizí, ale pořád budete mít na trhu Windows Mobile starší přístroje, ty budou fungovat paralelně se ano. prodávat a pak je tady třeba Nokia N9 s Linuxem a Migo bude představeno nebo vyvinuto, takže ano, ano, to ještě bude. Bude to zajímavé. Cisco, telekomunikační a síťový obr, vydal takový článek, to, co dělá Microsoft skoro každý rok, nějaké predikce toho, co bude zítra, pozítří, za 100 let, za 1000 let. Ty jsi samozřejmě psal článek, ale vypíchl si teď takový zajímavý body. Ano, Cisco totiž loni oslavilo 25 let existence, tak se tam trošku rozprádili. Četl jsem v komentáři, že si snad i šlehli něco, protože se psali 25 predikcí, z nich některé samozřejmě jsou velmi divoké. Velmi, velmi. Já jsem vybral pár, které se drží při zemi, ale o to jsou reálnější v dohledné době. Tak například ve zprávě Cisco si píše, že v roce 2029 bude 11 petabajtů paměti, 11 petabajtů, to znamená 11 000 terabajtů, paměti stát pouhých $100, to znamená nějaké 2000, pod 2000 při dnešním kurzu. Tak to je úplně podle mě jako reálná vidina. Je to fajn, taky četl jsem argument, to přece není možný, jako k čemu takový množství dát, ale schválně si vzpomeňte, jaký disk jste měli v počítači před 20 lety, to znamená v roce 90, pokud jste nějaký počítač měli. No, jo? A v tomto srovnání to číslo naprosto odpovídá. To úplně normálně odpovídá, navíc, když se teď pořád mluví o organických počítačích a tyhle věcech, které už by za 3-5 let mohly být první prototypy fungující, takže proč bych pro boha si nemohl koupit tady za $100 11 petabajtů paměti? Ano, a když už jsi u těch organických počítačích, tak se hodně dlouhou dobu mluvil o kvantových počítačích. Mm-hmm. Ty první komerční by se také měly objevit někdy za 10 let okolo toho roku 2020. Mm-hmm. No, další zajímavá predikce. V příštích 10 letech se 20x zvýší rychlost domácí sítě. No, takže 20x a tím 20x se myslí od 100 megabitu nebo gigabitu? To je otázka, ale ať už to bude 100 megabit nebo gigabit, tak to bude zajímavé, protože ruku v ruce s tím půjde i zvyšování internetu klasického. Za 10 let gigabitová konektivita bude samozřejmě. Minule, co jsme se bavili v minulém díle o gigabitové síti Google. Nebojím se, že gigabit by měl být, nebo že nebude za 10 let u nás. Samozřejmě bude. Vzpomeňte si opět, jaký internet jste používali před 10 lety. Já jsem před 10 lety, všichni jsme měli před 10 lety klasickou vytáčenou linku, že jo. To ano. 50. Ne, teď ale nicméně domácí sítě, protože před 10 lety už se dala postavit normálně 100 megabitová síť doma. Ano. Se to ano, nestálo, to nebylo to zrovna levný, nebylo ten router nebo switch. A především
nikdo to, běžný smrtelník to před 10 lety nestavil, že jo, stavili to skutečně fančmejtři. No já třeba jo, no. Tak, dobrý, my jsme teda taky měli doma samozřejmě domácí síť, ale dneska skutečně tady jdeš doslova do samošky, koupíš Wi-Fi routřík a to máš domácí síť, jo. Takže opět tomuhle bych věřil, abych spíš, než to, že to povedem kabelem, dobrý, už tady máme na to optiku, tyhle technologie, ale spíš by mě pak zajímalo, jak se vyvine rychlost bez drátu, Wi-Fi a tak dále. Určitě to bude hodně trendy a bude to v čele. Další vize v roce 2020, takže pěkně zůstaneme opět v tom roce, bude mít osobní počítač v ceně $1000, čili opět okolo těch 20 tisíc, dnešní velmi slušný počítač. Výkon srovnatelný s výkonem lidského mozku. Kdyže? V kterém roce? 2020. Takže lidský mozek má výkon 38 petaflops. Petaflops. Aby jsme to přeložili, to znamená 38 biliard operací, matematických operací za sekundu. A. Jenže, tady je trošku problém. Povídej. Mozek je přeci paralelní stroj. Přesně tak. A počítač je sériový. Ano. Takže tady nejde o to, když bude dosáhnout výkon 38 petaflops, ale jestli to pořád bude sériový výkon, tak on mě rychle spočítá nějaký vzoreček na grafiky, ale přeci nebude pořád rozlišovat to, co umí můj mozek. Samozřejmě, ono to zní strašně sexy, že počítač bude mít stejný výkon jako mozek, ale mozek prostě pracuje jinak. Hmm? Takže ono se to velmi složitě jaksi srovnává ke všemu. Tyto petaflopsy, teraflopsy a tak dále, to je hodnota, kterou má smysl určovat u superpočítačů, kde se právě provádí složité matematické výpočty. Ale samozřejmě, i když budeš mít doma počítač, který bude mít třeba 1000 biliard operací za sekundu, tak to nesouvisí s tím, jak rychle se bude spouštět, dejme tomu Word. Jasně. Jo? Ale třeba to souvisí s tím, jak rychle se ti vymodeluje nějaká postavička ve hře. Ano. Takže hry budou asi super bomba, ale Word se asi bude spouštět stále pomalu. Ne. Ale já bych ještě trošku pokračoval, to je máme rok 2020, o pouhých 30 let později, to znamená v roce 2050, podle Ciska, ten stejný počítač za těch $1000, no v té době už trošku lepší, ale v té hodnotě, už bude mít stejný výkon jako všechny lidské mozky na světě dohromady. Nabízí se mě otázka, nebo nabízí se otázka, dobře, co ty počítače pro boha v té době budou počítat. Já se skoro až bojím, co ten počítač všechno dokáže. Protože to ne, budou počítače... Jako, ano, oni jako podle mě je problém, není problém v tom výkonu, ho prostě dosáhneme, o to nejde. Tady jde opravdu o to, že to bude de facto k ničemu, že tam sice budou furt ty sériové operace, ale pořád to nerozezná. Teď já se tady dívám po studiu, vidím světlo, mikrofon, Kubu, dokážu přitom mluvit a dokážu vnímat a tady číst a všechno. Ano. Tohle ten počítač může počítat, jak chce, ale pořád nebude umělá inteligence. Umělá inteligence asi nebude, každopádně já jsem teď mířil spíš na vědecké výpočty, ano. Tyto možnosti. Vem si. Budou fungovat viry. Představ si vir, který má milionkrát větší výpočetní výkon než nějaký současný botnet, který v sobě integruje tisíce počítačů. No ale jako máš pravdu v tom, že třeba i dnešní sálový počítače, ty velký mašiny výkony, i ten výkon celý té jedné mašiny se nedá použít na jednu aplikaci. Na tom prostě běží stovky aplikací. Přesně tak, přesně takže tak. Já opravdu nevím, na co k čemu to úplně je. No, bude se prostě nejspíš muset změnit celý způsob fungování těch aplikací. To je asi očividně základ. Já si ale spíš myslím, když už jsme tady u té vzdálené budoucnosti, bude problém s napájením a vlastně s velikostí, protože vem si datový centra Google, nebo teď jsem byl v obřím datovém centru ve Velké Británii u HP, o tom si ještě povíme a napíšu o tom článek, ale to už jsou tak obrovský hangáry, takový NASA, a to vem si, kolik se tam skladuje dat. No. A kolik těch dat ještě bude potřeba. No. Tady důležitý pro budoucnost bude vyvinout takový datový úložiště, který budou velký jako mozek. Do něho se jde 35 tisíc gigabajtů. A je to takhle malinký mozeček. Kolik bys musel mít pevných disků, aby se ti tam tohle vešlo? Velký, Honzo, napájený. Ty jsi asi neviděl Supermana. Budeme používat krystaly a do toho se vleze úplně všechno. Ano, každopádně něco takové, já bych asi tady ty vize uzavřel ještě, ty jsi mluvil o datech, o těch datových centrech, tak v příštích 2 letech by se mělo každých 11 hodin
zdvojnásobit množství informací na internetu. Wow. A všechny tyto informace chce Google, Microsoft, Yahoo a další indexovat. What the hell? Přesně tak. Takže vznikne taky obrovské množství datového smogu, odpadu. Přesně. Ale budeme se s tím muset vyrovnat. Takže pak, když se tady uvidíme za 10 let, tak předpokládám, že už v 3D a v některých dalších technologiích. To už tady nebudu já sedět, tady bude sedět můj avatar. Avatar, ano. Krásný, hezký. Náhradník, okolí. Takže... Takže dobré, no, tak se těším na tuto dobu. A my se budeme těšit taky. My se samozřejmě budeme těšit taky, z naší části je to teď vše. My jen doplníme, že měl být sice Linuxový speciál, bohužel se stala příhoda. Příhoda dopravní. Takže bude Linuxový speciál, nebojte. Ale já jen doplním, vy stále můžete komentovat, psát a posílat nám své dotazy, připomínky na témata, které jsme probírali nebo které vás zajímají. Pište na Facebook, Twitter nebo týdenživě@copress.cz a my se budeme pokoušet nějak odpovídat, přesně, reagovat. Někteří z vás už něco natočili na YouTube, takže ty vaše otázky čekají na odpovězení a jakmile zrealizujeme náš Linuxový speciál, ty otázky se dostanou na pořad dne. Dobře, takže jo, pro tento týden je to vše, my vám děkujeme za pozornost. A budeme se těšit příští týden. Naschledanou. Naschledanou.